Obyvatelé Bangkoku v sobotu zaplnili ulici svého města, aby jej pomohli uklidit po 50leté povodni, která zasáhla město. Po celý víkend tak bojovali vyzbrojení mopy a košťaty s hromadami odpadu. Když povodeň přišla, bylo to skutečně deprimující. Teď, když voda konečně opadla, přiloží tu každý ruku k dílu a společně město uklidíme. Díky zásahu armády se podařilo odvést povodeň pryč od centra města do kanálu a drenážního systému a skončila v moři. A tak povodeň skončila tady. Obyvatelé jižních a jihovýchodních předměstí tak byli zasaženi povodní naplno. Povodeň je zasáhla, když se masa vody přesouvala podél pobřeží. Tyto povodně byly nejhorší v zemi za posledních 50 let. Vyžádali se na 600 životů a zasáhli do života dalších asi 2 milionů Thajců.